Ahoj, vítám vás u nového videa. Já jsem se teďka šla malovat a řekla jsem si, že bych vám to mohla natočit. Rozhodně od toho, prosím, nečekejte nějaký jako make-up tutoriál nebo něco takového. Víte, že já nejsem beauty blogerka a že mě kosmetika celkově zas tak moc nebaví, moc tomu nerozumím. Ale řekla jsem si, že by bylo fajn vám třeba ukázat, jaký produkty se mi teďka osvědčily během léta a jak si dělám takový hodně lehký make-up takhle, když je vedro, svítí sluníčko a tak. Tak teďka nemám na pleti zatím vůbec nic, jenom jsem si umyla obličej, dala jsem si krém a začnu teda balzámem, protože už úplně cítím, jak mám suchou pusu a používám tady ten Laneige. Je to oficiálně maska na rty na spaní, nebo aspoň tak to tam je napsaný, ale já to používám normálně jako balzám. A je to jeden z mých úplně nejoblíbenějších produktů na světě. Je hrozně příjemný, ty rty nádherně zvláční a nevím, co bych bez něj dělala. Fakt ho používám každý den, několikrát denně a naprosto doporučuju. A hlavně, co je super, že ho už konečně prodávají i u nás v Sephoře v Česku. Takže se na ně určitě mrkněte. Tak, teďka jsem si utřít ruce. A já vás tady mám postavený na dvou hrníčkách a krabičce s kapesníkama. Tak. Co se týče make-upu, tak já přes léto vůbec nepoužívám klasický make-up, který používám během celého roku. To používám tady ten od Estée Lauder. Vzala jsem si ho i sem, nevím, proč jsem si ho vzala, když vím, že ho stejně nebudu používat. A ani mi teďka podle mě nesedí ten odstín. Každopádně, jediné, co teďka dělám, je, že si korektorem trošku zamačkám nějaký červený pupínky nebo jezvičky a dávám si korektor pod oči, aby mi trošku jako rozjasnil to oční okolí, pod oční okolí, nevím. No a já mám teďka teda ty korektory dva. Jeden v odstínu ginger a druhý v odstínu vanila. A jeden na mě je docela tmavý a ten druhý je na mě zase docela světlý, takže já je tak nějak mixuju, abych docílila toho ideálního odstínu. Začínám teda tím tmavým. Teďka ten korektor pod očním okolím zafixuju tímhletím pudrem od NARS a používám na to Beauty Blender. Maličko toho pudru si dám ještě na té zónu a možná ještě někde přes ten korektor, co mám na obličeji. Tak další krok v mém make-upu je bronzer. Používám ho, abych dodala tomu obličeji trošku nějaký barvy. A používám teda tady ten Hoola bronzer od Benefitu. Už tam skoro nic nemám. A k tomu takhle nějaký zkosený štětec. Asi používám na to špatný štětec, ale mě to vyhovuje. Já to teďka dělám bez zrcadla jenom s tou kamerou. To není asi úplně nejlepší nápad. Jo. Jsem to možná malinko přehnala. A teď se vrhnu na úplně nejdůležitější část mýho make-upu, což je obočí. Jak kdybych si měla vybrat jednu jedinou věc, bez které bych nevyšla ven, tak je to rozhodně obočí. A já hrozně často přemýšlím o nějaký jako permanentní metodě nebo tak, ale zatím jsem prostě nenašla nikoho, ke komu bych se nebála jít. Tak nevím, takže si pořád obočí dělám sama. A já mám svoje obočí o něco světlejší, než mám vlasy, tak je hlavně tady takhle ke konci docela řídký, takže to dobarvuju a používám na to tady ten gel od Anastasia Beverly Hills. Mám ho v odstínu Dark Brown a tenhle ten gel používám poslední 2-3 roky a je naprosto úžasný, nádherně drží. On je podle mě vodě odolný, ale nejsem si jistá, podle mě jsem to někde četla. A
krásně se s tím pracuje. Já k tomu teda používám tady ten štětec od Benefitu. Není tady nic napsaný, ale dám vám na něj odkaz do popisku. A zkusím vám tak nějak popsat, jak si to obočí dělám. Takže vždycky začínám spodní lajnou. Lajnou. Je lajna správný slovo? Linkou. Linkou? Tak linkou. Tak vidíte to takhle? Jak to dělají ty beauty blogerky? Jak to mám natáčet? Když se musím koukat sem, ale musíte to vidět. Já tomu vůbec nerozumím. Tak. To je první krok. Druhý je horní linka. A to jedu jakoby po svým vlastním obočí. A tam, kde mi skončí, tak to maličko dokreslím. Třeba tady takhle dokresluju ten ocásek. Nebo... prostě uvidíte a snad to bude vidět dobře. Takže tady takhle nedávám skoro nic. A aby mi to šlo jakoby vodorovně s tou spodní čárou, linkou, tak to prostě domluvím. To samý teda na druhé straně. Teda co z tohohle videa vyleze, to jsem teda zvědavá. Já už se těším na snídaní, lásko. Tak takhle mám nakreslený jakoby ten obrys a teďka to v podstatě jenom domaluju tam, kde mám bílý místa nebo kde mám nějaký mezírky, tak to domaluju. Tak teďka to obočí už jenom zafixuju tady tím gelem od Benefitu, ten taky používám hrozně dlouho. Já vlastně asi většinu věcí, co tady vidíte, tak jsou fakt moje oblíbenci a používám je hrozně dlouho. A jenom tím takhle to obočí pročešu. Trošku ještě otřu. Ono to tomu dodá takovej hezčí, co to tam pouštíš? Takovej hezčí vzhled a hlavně ty chloupky potom hezky drží. Tak obočí takhle hotový, podle mě to udělá vždycky ten největší rozdíl a prostě krásně to orámuje ten obličej a člověk hned vypadá takový mnohem víc jako upravený a tak. Takže tak. A přemýšlím, jestli se mám dát ještě řasenku nebo ne. Jako normálně by moje make-upová rutina tady asi skončila, protože stejně celý den nosím brejle a ta řasenka je taková zbytečná, ale možná si ji na tohle video ještě udělám. Používám teda taky od Benefitu tady tu s tou natáčkou, ale měla jsem od Benefitu už většinu řasenek, podle mě jsem zkusila a všechny jsou super, takže. No a já jsem si někdy před měsícem a půl nechávala udělat lash lifting a botox na řasy, který teda ještě maličko drží, ale už mi to docela opadá a hlavně barvu na řasech už vůbec nemám. To jsem se třeba první 3 týdny nemalovala řasenku vůbec, protože to nebylo absolutně potřeba. A teďka ty řasy mám ještě maličko zvedlý, ale už vůbec nejsou nabarvený. A začínají být teda takový trošku zmatený, že ještě jak trošku působí ten lifting a někde už ne, tak je to takový zvláštní meziobdobí. Takže si to jenom tak jako lehce přejedu, bych trošku zvýraznila to oko. To by bylo z make-upu teda úplně všecko, ale protože je dneska obrovský vedro a my budeme celý den chodit po městě, tak si jdu ještě udělat culík a říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat ten postup, jakým si ho dělám, protože už jsem vám říkala, že ho dělám jakoby hlavou dolů, když ležím na posteli. Tak jsem si řekla, že by to mohlo být vtipný, abych vám ukázala, jak to dělám. Celkově asi víte, že já si dělám takový ten vysoký uhlazený culík a mně se jako hrozně líbí takový ty volný účesy a volný drdoly, volný culíky, ale já tím, že mám ty vlasy hrozně dlouhý, hrozně hustý, takže jsou fakt těžký, tak mi žádný takový ty volný účesy nedržej a když potřebuju ty vlasy mít nějak seplý, tak je fakt musím hodně svázat, aby mi to drželo. Takže vždycky používám prostě 2 hodně pevné gumičky. A vždycky mi ten culík udělá takový trošku
lifting, ale aspoň drží, což je pro mě nejdůležitější. Já si vás nějak přehodím a jdem na to. Je to trošku divný, ale prostě taková je realita, tak si dělám culík. Prostě ležím, mám opřenou hlavu úplně na konci postele nebo gauče nebo kdekoliv ležím a takhle si vyčešu ty vlasy. Jo, Vilda mi asistuje s kamerou. Je to fascinující. Náhodou, to je tak dobrý trik, protože když si ty vlasy děláš normálně a já patřím k těm, kteří si ten culík předělávají prostě 10krát, tak mě pak strašně bolí za krkem a bolí mě ruce. Takže prostě skvělý triček. A teďka si jenom ty vlasy zagumičkuju v naprostém pohodlí a používám teda dvě pevné gumičky, protože by mi jinak ty vlasy vůbec nedržely. Tak a protože mám spoustu tady těch malinkatých vlásků, který mi dělají úplně takový sluníčko kolem hlavy. Teďka to není tak hrozný, protože mám vlasy vyžehlený, ale během dne by se mi to úplně to zbláznilo. Tak ještě ty vlasy zafixuju lakem. Používám tady ten z řady Amy od Veli, je naprosto úžasný, miluju ho. A další matříček, že vždycky ty vlasy přestříkám a zahladím buď takovýmhle kartáčem, nebo starým kartáčkem na zuby, a nebo takovým tím štětečkem na obočí, takovýmhle, co prodávají takový ty jednorázový, to taky funguje skvěle. A je to mnohem lepší než hřeben, protože vám to ty vlasy nějak jako nerozhází a jenom to tak jako hezky uhladí. Tak ještě vlastně úplně poslední krok, který dělám, je tady ten spray od MAC, MAC Fix Plus, a mám takovej ten matnej a tím se jenom přestříkám celý ten make-up. Upřímně nevím, jestli to něco dělá, ale je to příjemný. A mělo by to tu pokožku zmatňovat, tak. Tak to by bylo z dnešního videa teda úplně všecko, já doufám, že se vám líbilo. Určitě mrkněte do popisku, najdete tam všechny odkazy na ty jednotlivý produkty. A jinak se mějte krásně, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku a na mém blogu. A odebírejte můj kanál, ať vám neunikne žádný nový video. A moc se na vás těším příště. Tak pa!